Den otevřených dveří se uskutečnil v Otrokovickém gymnáziu. Do výuky se tak mohli přijít podívat potenciální studenti, kteří mají o studium v Otrokovickém gymnáziu zájem. Dneska toho 20. máme den otevřených dveří, tak jak standardně zveme rodiče, zveme budoucí žáky, aby se přišli podívat do školy. Ukazujeme prostředí školy, snažíme se, aby se mohli podívat jak do výuky, dokonce nabízíme možnost, že kdokoliv bude chtít, může do té výuky se jít podívat, dokonce se tam sednout a absolvovat tu výuku. Máme pocit, že to je ideální možnost, jak tu školu ukázat a ukázat, že jsme školou přátelskou vůči veřejnosti i těm rodičům. Potenciální zájemci, pokud by se rozhodli na gymnázium nastoupit, tak samozřejmě kromě toho, že jsme všeobecně vzdělávací školou, tak když vezmu jenom ty samotné zájemce, tak se jim snažíme usnadnit to přijetí, a to formou přípravných kurzů, které začínají už příští středu a budou běžet celé období do přijímacích zkoušek, to znamená každou středu, kdy s žáky budeme obou typů studia, tedy 4. i 8. procházet z CIO testy, které jsou povinné pro přijímací řízení, to znamená obecné studijní předpoklady češtinu a matematiku. Snažíme se, aby ti žáci byli na přijímací zkoušky připraveni, aby ztratili respekt před tímto typem zkoušek a cítili se v pohodě v okamžiku, kdy na ty zkoušky potom přijdou. Uzávěrka přihlášek je 15. března. To znamená, do 15. března jsou povinni zákonní zástupci v tomto případě odevzdat přihlášky přímo do kanceláře školy. Nebere se v tomto případě termín razítka, ale přímo termín, kdy je předáno škole. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka hostí v týdnu zahraniční studenty z celého světa. V pestrém programu, který si pro ně připravila, se našlo místo i na prezentaci jednotlivých zemí, odkud studenti pocházejí. Žáci školy se tak mohli seznámit s tamními zvyky či ochutnat orientální speciality. Jsou tady studenti vysokých škol z různých zemí světa. Jsou u nás zrovna jsou z Brazílie, z Číny, z Tajvanu, z Turecka a z Bulharska. A jsou tady na týden. Vlastně a každý den mají prezentace pro naše žáky v každých třídách, připravili si už předběžně, než přijeli sem, tak si vlastně připravili ty prezentace pro ně, takže jim to prezentují o svých zemích a o jiných věcech. Dnes tady máme, čemu se říká Global Village, a je to tak, že každý z těch stážistů si připravil něco o své zemi, buď tradiční jídla, to máme tady z Turecka, nebo o Brazílii, tam má Ellen nějaké zvířátka a tak. Dále z Číny a z Tajvanu píšou jména dětem v čínštině a vlastně prostřídá se tady celá škola postupně. Jinak během toho týdne zítra jdeme do Olomouce se stážisty a s dětmi z naší školy, byly vybrané děti za odměnu, takže to jedeme do Olomouce, vrátíme se odpoledne a oni už potom vlastně mají svůj program. Během dne tady jsou od 8 od rána zhruba do 2 do odpoledne, kdy každý má připravené ty prezentace, jak už jsem říkala, a ty třídy se prostě střídají podle toho, kdo byl, tak aby se vystřídali všichni třídy na škole, aby všechny děti z toho něco měli. I ti menší hodně se ptají, fakt je to zajímá, třeba dneska jsme měli s Ellen přednášku u čtvrtáčku a ti nemohli dát ty ruce dolů, takže ani skoro nestihla tu prezentaci svoji, protože se fakt ptali na strašně moc věcí, co je zajímá, a je to vlastně odlišné od každého roku, od každého ročníku, ptají se na něco jiného. Tisícího návštěvníka přivítalo v lednu otevřené turistické informační centrum v Otrokovické besedě. Děje se tak to, s čím šlo do tohoto projektu město Otrokovice. Infocentrum se stalo vyhledávaným cílem nejen obyvatel Otrokovic, ale i turistů či návštěvníků města. Ano, je to krásně zrekonstruované, chodila jsem sem i předtím, ale teďka, co je to nově, tak je to ještě lepší. A prostě pecka. Je to krásné, je to neuvěřitelné. Turistické informační centrum je v provozu malinko přes měsíc a už máme tisícího návštěvníka. Takže a to jsme mimo sezónu, tak doufám, že se turistické informační centrum tak jako se dobře rozjelo, takže bude fungovat i nadále. Možná by stálo za to přiblížit divákům, co všechno informační centrum nabízí. Informační centrum nabízí pochopitelně to, co všechny zajímá. To znamená informace o ubytování, informace o kulturních programech,
o sportovním vyžití v Otrokovicích a v okolí a v okolních městech, dává tipy na turistické výlety, dává tipy na cyklovýlety, ale kromě toho také můžete například využít naší sběrné fotografii, nebo můžete využít toho, že si tady můžete nechat zalaminovat nějaké své dokumenty, popřípadě kopírovat barevné i černobílé dokumenty formátu A4, A3. Slouží stále i předprodej vstupenek? Samozřejmě, předprodej vstupenek je součástí. Legendární skupina Blue Effect zavítala do Otrokovic. V rámci svého turné na oslavu 50-letého výročí založení uspořádala rocková kapela koncert v Otrokovické besedě. Téměř nabitý sál odměnil muzikanty bouřlivými ovacemi. Naposledy jsme byli, mám pocit, na hotelu. Pak jsme to obkličovali Malenovice, Zlín a takový, ale v Otrokovicích jsme nebyli. A já mám pocit v tomhle složení kapely, že vůbec. A to už hodně pamatuju. Já hraju 50. sezónu. Suchá lína tady bez chvíli, bez vody já ní poklekám tungo. Tam zdá se sála, loučím se. Tohle je krásnej sál, krásně vybavené město, to je úplně jiný svět, takže těch 50 let opravdu se něco změnilo. Já jsem byl takový věrný člověk od jak živa, protože já za těch 50 let jsem vystřídal jenom Komety, Matadors a Blue Effect. Nic jiného, jo. Ty muzikanti se střídali. Hrál jsem s Hamelem, s Vargou, takový různý mezinárodní Oldou Veselý, no strašně, Lešek jsem měl, strašně muzikantů. A já jsem vždycky spokojený s tou současností. Takže jsem spokojený velmi s tou mladší generací. Protože takový volný, svobodný, oni hrajou líp, než jsme hrávali my. My jsme se to učili, bojovali jsme s tím a oni už to mají v genech předaný v podstatě od nás, takže to mají daleko jednodušší a koukají na to jinak, ale myslím, že nám to funguje. 10 let kapela bez změny, tak to už o něčem svědčí. Thank you.
Zároveň ty písničky mají takový zvláštní život. Když jsme je dávali dohromady, tak to nevypadalo na to, že za 50 let by ještě měly fungovat. Vždycky tomu něco pomohlo, tomu Slunečnímu hrobu Pelíšky. Já jsem nedávno vlez na YouTube a zjistil jsem, že Sluneční hrob má návštěvu 1,5 milionu. Ej, padá, padá Rosenka taky, Čajovna taky. Takže to jsou věci, které asi budem hrát, pokud to půjde.